Nemocnice Třebíč pořádá pro veřejnost důležitou akci zaměřenou na první pomoc, která proběhne v úterý 15. října od 16 hodin v zasedací místnosti budovy O2 Nemocnice Třebíč. Cílem této akce je zvýšit povědomí o tom, jak správně poskytnout první pomoc v různých krizových situacích. Nemocnice Třebíč 15.10. pořádá kurz první pomoci. Tímto bych vás sem tam chtěla ráda všechny pozvat. Dozvíte se tam, jak postupovat při různých zraněních, popáleninách, ale i zástavu dechu, zástavu oběhu. Vyzkoušíte si praktickou ukázku, vyzkoušíte si, jak masírovat, jak použít defibrilátor a tím pádem vás všechny srdečně zvu, přijďte se podívat. V dnešní době je to určitě hodně potřeba. Znalost první pomoci je dovednost, která může v kritické chvíli znamenat rozdíl mezi životem a smrtí. Může se stát, že budete první na místě nehody nebo svědkem zdravotní příhody, kde každá sekunda hraje roli. Umění poskytnout správnou první pomoc dokáže stabilizovat stav postiženého do příjezdu záchranné služby a může výrazně zvýšit jeho šance na přežití. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Investovat čas do učení se základům první pomoci je malým krokem, který může mít obrovský dopad. Nikdy nevíme, kdy se ocitneme v situaci, kdy budeme moci díky těmto dovednostem zachránit někomu život.